Od začátku března se mění jízdní řády některých linek IDS JMK. Už od čtvrtka 1. března se kvůli výstavbě obchvatu Znojma upraví některé jízdní řády v této oblasti. Rovněž se posiluje spojení z Brna směr Hrušovany nad Jevišovkou. Od 1. března dochází také v souvislosti s uzavírkami k úpravě více jízdních řádů na Vyškovsku a od neděle 4. března přibudou změny některých linek především na Břeclavsku, Hustopečsku a Židlochovicku.